Čau, já jsem Nosmeky, já vás vítám už dalšího videa na mém kanále. Dneska tady máme video ze Rishik Sam Fidget a dneska se podíváme na moje dvě postavičky, které momentálně hraju. A včera vyšel team list, který měl u vás docela úspěch. Už teď to má docela fajné zhlédnutí, fajné komentáře, fajné lajky, takže díky moc, moc si to vážím. A dneska tady se podíváme tady na TV 2 a pak se podíváme na S8. Uvidíme, co tady zvládneme zdolat, jestli sundáme vůbec nějaký podzemko. Já bych rád dneska dal aspoň nějaký to tornádo. Tak uvidíme, jestli na to máme šanci, protože nemáme ani křídla. Bohužel, nemám okřídlený elík. Nevím, kde ho mám získat, kde ho mám sebrat. Máme 21 houbiček, takže ho asi úplně nikde jen tak neseženem. Tohle můžeme prodat do záchodu, můžeme hodit tady ten prsten, protože ten stejně nemá díru. Pecka, rozeberem. Paráda, kolik máme vůbec krystalů? 9000, to není nic moc, takže můžeme si rovnou takhle hodit. OK, co, padne pětkrát? Ne, čtyřikrát, to je dobrý pořád, jako čtyřikrát, když mám padnou krystaly, to není vůbec špatný. Tak, můžeme jít dál. Hezky, jinak jak se máte, co je nového, určitě napište do komentáře, jestli jste třeba v Shakeovi dosáhli nějakýho úctivnýho levelu, tak se určitě pochlupte, pojďte rozjet trošku debatu, budu jedině rád. Tak můžeme tady takhle hezky sebrat i duše, který sám sice zase tak nehodí, ale já beru vlastně všechno, co se tak jako tam nabízí. No. Jako tady můžeme vzít hodiny, ty by mohly být dobrý. Tak a dřevo, OK, můžu vzít taky. Tak, to bychom měli. Parádička úplná, tak můžeme dát hospůdku. Tak, trošku se vylepšíme. Mám dát tyhle ty elíky, jo. Že to není úplně nejlepší, ale i tak bych to jako zkusil, to podzemko. Takže bych zkusil dneska tornádo, jestli máme šanci vůbec sundat tornádo, tak uvidíme, zkusíme. Co tam máme? Válečníka, aha. Tak to nevím úplně. Jakože teď jsem měl dvě podzemka, kde byl mage a meč a lučišník a to jsem zdolal, ale tohle to nevím. Tohle to vypadá, že bez okříleného elixíru asi bude na naše síle. Budete mi nám přece jenom přidal třeba nějakých 50 milionů, no, nějakých 40 milionů hápek. To by se docela hodilo, ale vidíte, že tam ta šance je i bez něj. Takže určitě pár hub bych tam na něj poslal. Se tam podívám, jestli ten elik nemám, ale já ho fakt nemám. Jako. Ani tady v truhle. Ne, mám tam prostě jeden na sílu a to je všechno. Takže to je prostě celá naše výbava. Necháme si 10 hub na účtu a uvidíme. Takže myslím si, že šance tam určitě je, protože pořád je to válečník proti válečníkovi. Ale jakože, no, nevím. Teo, jeden pokus jsme na ní měli sympatický, ale tohle všechno vypadá tak jakože takže tam pořád něco chybí, no, nám. Schválně necháme běžet, uvidíme, jak to vypadá. No my jako, když dáváme normální rány, tak to jsou fakt jako hodně malý údery. No takovýhle potřebujeme, 42 milionů, to je docela solidní, 47, OK. Dobrý, a takových rán potřebujeme daleko víc. Zároveň nepotřebujeme, aby nám je dávala ona. OK. Přežito. Dobrý. Teď. Přežito a kryt. OK, OK, je dole. Tak jo. To docela čumím, protože málo kdy vyjde, že když se na ten souboj koukáte, že to vyjde. Máme teda nějakých, no nějakých miliardů 52 milionů XPček. OK, to je docela fajn. Ale potřeboval bychom dělat ten levlík už konečně taky. Máme tady dalšího válečníka. Sakryš, no tak dneska se daleko asi nedostaneme, myslím si, že tohle, co jsme sundali, byl ne asi jediný tornádo, který jsme sundali. Spořit baterie, OK, OK. Mám málo baterie na novém času, tak doufám. Doufám, že vám to vydrží. To by bylo nemilý, kdyby to v půlce videa nějak spadlo. Tak co? Zablokovali jsme to taky. Musím ještě jednou bloknout. Bohužel, ale jako sympatický, docela dobrý. Docela jsme mu vzali hodně.
To zase dost, to je úplně za co mlenu. Že já málo kdy dám ten kritik, jo, což je škoda, protože jinak si myslím, že my na to máme, na ty pozemka. Tak, přišla mi nějaká zpráva do pošty, jo. Nebo co to blikalo? Myslím, že je beta test. Beta server pro uzavřený beta. Beta server test nějaký, jo. OK, zajímavý. Zajímavý, OK. Dobře, nic, jdem dál. Jdem tady na tornátko. Máme ještě dva pokusy dneska, tak uvidíme, jestli dáme ještě aspoň jednoho. A necháme to klidně zase běžet, protože ty souboje, kdy to nechávám běžet, jsou docela napínavý. Ale vidíte, že my prostě zatím jsme ještě nedali kritik, jo? To je prostě taková škoda. Zase prostě, to je úplně, to jsou úplně pro vejstěný rány, jo. Jo, 9 milionů, prostě 12 milionů. Musí lítat, jedna šlupka za druhou. No, teď nám to blokuje, no, tak tenhle pokus bude hodně špatný, to už vidím teď. To ještě jsme mu vzali něco, to jsme to museli poblokovat trošku. Ne, já chci vidět fakt jeden kryt za druhým. Tak, dva jsme dali. Sice takový slabý, docela dost slabý. No, on nám ta zatím dává víc než my jemu. Ten nám dal asi čtyři už. Pět. Šest. Šest krytů nám dal. To je dobrý. To je solidní. Nic, no. Necháme to být, dali jsme jedno tornádo. To je jako... to je skvělý, ale nevadí. Tak aspoň tak. Můžeme jít dál na naší druhou postavu, což je na S8 náš mage, kde máme elík na inteligenci, OK. Hodili by se nám ty křídla, ty já tady asi taky nemůžu mít, protože si to doufám říct, že jsem je všechny použil už. Ne, máme je tady, OK. To bychom se mohli podívat do nějakého podzemka. Mám tady, škoda, že to takhle nebylo i na té dvojce, no. Můžeme zrušit. Můžeme zkusit nandat a můžeme zkusit nějaké to podzemko. Já si vezmu myšku, protože chci takhle. Tak. O, legendární gem, ale ten bude asi. To asi nebude úplně pro nás. Bude 1092. Ne, bohužel. Nevadí. A někomu by se mohlo hodit, to bychom tam možná mohli. Vigurna tam má full, tak var. Kolik má? 720, 731. Tak do zbraně. Do zbraně to bude co fajnový posun. Ve světlém světě jsme na tom, jo, takhle. Tohle asi nedám úplně. Můžu zkusit, ale myslím si, že posledně to vypadalo bídně. Jo, a vypadá to furt stejně. No, dobrý. Tak to nic. Ve stinném světě nevím, jak, co tady ještě máme. To je všechno. To už máme všechno sundat. Nová řada idolů. To taky nic. To je prostě, my nejsme schopni přežít jednou dánu. Nikdo. Ani var. Takže to je prostě. No, i když. Baterie je téměř vybitá. To není dobrý. Kolik máme baterky? 12%, jo? To dáme ještě. Ale tohle vypadá sympaticky. Tam stačí, aby všichni dali kritik. To je reálný. Docela. No není. VAR to pořád sere zatím. Uvidíme. To VAR nic. Kuningu nedobře, já nedám 82 mega. No, tady vidíte, kdyby dal VAR kritik, tak to máme. OK. To VAR ještě nikdy nedal prostě. Jo, tohle vypadá za dobře, tohle bychom mohli sundat. Tohle vypadá dobře, jo. Tak zkusíme. To VAR fakt ještě nedal kritik. Já chci vidět. Tak teď, tak teď musí dát mage. Nedal, tak to je hotovo. 94 mega nevezmu. Ne, prostě musí dát všichni čtyři, což jako ta šance tam určitě je, jo. Jako, to si myslím, no, mejzal pěkně. A nebo já a mage stačí. A kunigunda.
Vara vlastně ani nemusí. Ale musí padnout do... Dobrý. 33 mega. No základně, abych dal já a Mage, no. Ale VAR vzal pěkně, to jo. 34 milionů, když vezme. Vždycky to někdo musí po to. Teď fakt Mage zase nám to asi pokazalo. Jo. Ty kokos, tak tohle podzemko je datelný. No, 67 milionů, kuníku na 26, mohlo být víc teda, a já nic, ok, ale tohle mě baví, tohle je datelný, tohle je určitě datelný, takže ještě pár hub bych tam poslal a to. VAR pěkně, Mage nic, Mage musí dát prostě, ten neexistuje, aby Mage nedal kritik, to jako, no tak teď ale teda. Co to bylo? 29 mega v pohodě? Ne. Ne prostě. Znovu. Jsme v kritickém stavu. Máme 9% baterie. Takže to vidím, že tam dáme ještě pár hub a ukončíme to. Ty jo, to je škoda, ale... Tohle by padlo, tohle podzemko. To je úplně jasný. 6 milionů. Nic. Prostě nedávaj ty kritiky. Nedávaj. Do 20 hub a nechám to bejt. To 28 milionů prostě Mage dá kritik. To je hrozně málo. Jo. To prostě nemůže takhle bejt. 10 milionů. Ještě pojď. Pěkně VAR. Pěkně Mage. Kunigunda. Pěkně a teď já. Tohle byl asi nejlepší pokus zatím. Tam fakt stačilo, kdybych já toho stejně nepokazal. Kunigunda? Nic. Nic, nevadí. Tak jo, dali jsme tam pár hub, bohužel to nepadlo. Každopádně dneska to bude všechno, jak vidíte, jak se vybíjí baterie. A já to teď momentálně nemám jak nabít, nedožáhnu na zásuvku. Takže to bude dneska všechno. Doufám, že se vám video... OK, tohle by bylo z tohle videa všechno.